Strana 22 před cvičením 8 vidí maličký žlutý rámeček, který si přečteme. U plošných jednotek tvoří 100 jednotek nižších, jednotku vyšší. Takže doteďka jsme na této stránce používali tu desítkovou soustavu, kde. 10 jednotek nižšího řádu tvořilo jednotku vyšší, a tady se dozvídám, že u plošných jednotek tvoří 100 jednotek nižších jednotku vyšší. Tak uvidíme, jak to použijeme v osmém cvičení zadání převeďte jednotky. 4 metry rovná se kolik decimetrů? 1 metr to je 10 decimetrů, takže 4 metry 40 decimetrů. 4 metry čtverečné a už jsme u těch plošných. Kolik je to decimetrů čtverečných? Já jsem na téhleté stránce u té desítkové soustavy používal takovou, tabulku a já bych si ji, když tady vidím, met, milimetry, decimetry, centimetry, metry. Takže já si zkusím udělat takovou tabulku milimetry čtverečné, potom jsou centimetry čtverečné, potom jsou decimetry čtverečné a tady z těch jednotek použitých největší jsou metry čtverečné a jak to bylo na tom žlutém rámečku? 100 nižších tvoří jednotku vyšší, takže 100 nižších tvoří jednotku vyšší. No a co kdybychom chtěli převádět milimetry na decim, milimetry čtverečné na decimetry čtverečné, tak to je 100 x 100 je 10 000. No a co kdybychom chtěli milimetry čtverečné převádět na metry čtverečné, tak to je 100 x 100 x 100, to je milion. Takže milion milimetru čtverečných tvoří jeden metr čtverečný. Tak a teďka, metry čtverečné jsem tady na decimetry čtverečné, jdu doleva, to jsou menší jednotky, bude jich víc, násobím s stem 400 decimetru čtverečný. 3 decimetry čtverečné, to jsem tady a převádím až na milimetry čtverečné. No vidíte, jak se mně to tady hodí. Takže těch je 100 x 100, 10 000 x víc, protože jsou takhle malinký. Takže to je 30 000 milimetrů čtverečných. Tak, zkuste si to B sami. Na chviličku si přerušte video. Tak máte, tak se na to podíváme. 200 decimetrů čtverečných jsme tady na metry čtverečné. Aha, tak to je větší jednotka, bude jich méně, dělíme a je to stokrát, takže dva metry čtverečné. Pozor, tady se nám do toho napletly obyčejné jednotky délky, takže 200 decimetrů, to nebude nic jiného než 20 metrů, protože tam je, jak jsme to měli tady, je 10 decimetrů 1 metr, takže dělím 10 jenom, tady jsem dělal, tady málem jsem přehlídnul, vidíte, no a tady 6 metrů, tak jsme tady na centimetry, 100 x 100, 10 tisíc, takže 60 tisíc centimetrů, čtverečných. Já tam neříkám to čtverečné, že jo? Zapomínám na to. Tak, doufám, že jste se s tím popasovali, porovnáme řešení, no je to tak. Tak, bezvadný. Jestli vám třeba pomáhá i takováhle tabulka v převodech plošných jednotek, tak budu jenom rád.